tady tenhle dokument jsem vytvořil ne jako učební pomůcku Elliottových vln, ale jako informativní video, který by měl seznámit lidi, kteří nemají znalosti Elliotta, aby když se budou dívat na ty moje trady třeba, nebo na ty moje videa, tak aby rozuměli tomu, o čem to zhruba je, proč tam dělám to, co tam dělám, a to je celý smysl tady tohohle videa. Na každém chart vždycky uvidíme dva typy základních pohybů. Ten první typ je pohyb, který nám vytváří trend, a ten druhý pohyb je pohyb, který nám vytváří korekci toho trendu. Tohle je hrozně důležitý. To je prakticky základ jakýkoliv analýzy vlastně marketu. Takže máme motivní pohyb, ten nám vytváří trend, a korektivní pohyb, ten nám prakticky vytváří korekci toho trendu. Elliott šel dál a tady z těchto hlavních pohybů vytvořil ještě podskupiny. My se na ně podíváme. Motivní vlny rozdělil do dvou páternů, impuls a diagonál. Když se podíváme tady vlastně, jak vidíme impuls, diagonál, tohle je impuls. Ten rozdíl mezi impuls a diagonál vidíme v tom tvaru. Tady ten diagonál je oproti impulzu vlastně takový jakoby sražený, takový, že musí bojovat vlastně s něčím, co jde proti němu. Kdežto impuls vlastně, tak ta jeho charakteristika je taková, že vlastně on se rozjede, skorektuje, velký progres, skorektuje a zase pokračuje vlastně v tom trendu. Jakmile skončí pět vln, tak vlastně tady ten impuls nastává korekce. Impuls je složený z pěti vln, tak jako diagonál, ale ta první vlna a pátá vlna je vždycky motivní vlna, to znamená, může to být impuls anebo diagonál. Ale vždycky tady má pět vln. Ta třetí vlna je vždycky impuls, takže ta nemůže být diagonál. Takže tady má takhle pět vln. Když se podíváme v praxi, tak tady vidíme první, druhou, třetí, čtvrtou a tady vidíme prakticky prodlouženou pátou vlnu. Tahle pátá vlna je delší než je třetí vlna a takový pravidlo od Elliotta je to, že třetí vlna nemůže být nejkratší tady v tomhle cyklu. To znamená, pokud ta pátá vlna je prodloužená, jako to vidíme tady, tak prakticky první vlna nemůže být delší než ta třetí vlna tady v tomhle případě. Jinak samozřejmě může být prodloužená i první vlna. Co se týká diagonálu, ten rozdíl je ten, že tady tyhle vlny, ta první, třetí a pátá, tak nejsou strukturovány tak jako impuls. Impuls musí mít pět vln uvnitř. Tady vlastně ta první vlna, třetí a pátá, tak má jenom tři vlny. To znamená, tady má jak A, B, C a takhle to mají vlastně všechny tady tyhle první, třetí, pátá. Druhá vlna a čtvrtá vlna jsou korektivní vlny. Další rozdíl mezi tady těmhle pattern je to, že u impulzu ta čtvrtá vlna nemůže zasáhnout tady do prostoru tady té první vlny, kdežto u toho diagonálu, tak tady je to potřebné, aby jsme tady viděli vlastně, že čtvrtá vlna vlastně zasahuje tady do tohohle prostoru, tady musí být ty overlaps. No a teď k funkci a k psychologii vlastně tady těchto dvou pattern. Ta funkce impulzu je vytvářet ten hlavní progres, to znamená vytvářet vlastně ten trend, který vlastně vidíme jako prudký pohyb marketu. Ten diagonál má jinou funkci. To je vlastně, protože tady vlastně ten market už je tak zesláblej, že už nám nemůže vytvořit impuls, ale prakticky to vytvoří takovejhle klínovitý tvar s tou strukturou, o který jsem mluvil. A když tohle vidíme někde na konci vlastně korekce, tak víme, že tady jsme mohli očekávat vlastně prudký pohyb.
to je vlastně funkcí anebo smyslem vlastně toho diagonálu nás varovat a ukázat nám vlastně šanci nastavit trade vlastně potom tady v tomhle trendu. Co se týká korektivních vln, ty korektivní vlny nacházíme všude tady, třeba v impulzu, tady ty druhý vlny, čtvrtý vlny, to všechno jsou korektivní vlny. Máme tady prakticky tři, takový ty nejzákladnější, teďkon tu nejzákladnější skupinu korektivních vln, flat, trojúhelník, zigzag. Když se podíváme tady na tenhle chart, tak tady vidíme vlastně flat, tady vidíme na tomhle obrázku A, B, C. Ten flat je charakteristický tím, že začíná se třemi vlnami, to vidíme tady, A, B, C, a ta B vlna je taky tři vlnová, A, B a C. A podle toho prakticky my můžeme být připraveni na to tradovat tu C vlnu, protože ta C vlna už není třívlnová, ale je pětivlnová, je to impuls. Většinou buď je to impuls, je to motivní vlna, takže může to být impuls anebo ending diagonal. Potom máme trojúhelník, pattern, a ten vidíme tady, takovýhle malý trojúhelník. A ten má prakticky, ta jeho psychologie je hrát víceméně o čas. To je, každý trojúhelník nás učí být hodně, hodně trpělivý. To znamená, je to taková bariéra tady v tom, tady vlastně v tom trendu, to znamená, tady máme prudký pohyb třetí vlny a teď tady máme do strany takovouhle bariéru. Ten rozdíl tady tohohle trojúhelníku a toho diagonálu je v tom, že diagonál jde pořád ve směru trendu, prakticky vytváří nový vrcholy, kdežto ten trojúhelník jde do strany. Podle toho to poznáte. Co se týká zigzag, ten je zajímavý tím, že zigzag vždycky začíná pěti vlnama, motivní vlna, ale z drtivý většiny vlastně zigzag je impuls. To znamená, my vidíme pět vln, potom jakoukoliv korekci mezi tím a pak vidíme dalších pět vln. Někdy market potřebuje víc času na korekci než obvykle a tady potom nastávají kombinace. Ty kombinace, to není nic jiného, než to, že prakticky takhle vezmeme tady tenhle, že třeba market vybuduje takhle, já nevím, tady třeba flat. A jakmile to ukončí, tak prakticky potom nastává protikorekce, tady vlastně ve směru toho trendu, a to je vlastně vlna X. Ta vlna X může být jakýkoliv pattern tady z tohohle a potom vlastně očekáváme, pokud ji identifikujeme, většinou bývá zigzag, pokud ji identifikujeme, tady tu vlnu X, tak potom vlastně očekáváme další prostě tady z těchto tří pattern. Co se týká tady těch variant, těch může být plno, ta kombinace může začít třeba zigzag a potom bude X, ta většinou bývá zigzag taky, no a pak může být třeba flat a tak dále. Těch kombinací je víc, ale tohle je víceméně takový obrázek k tomu, co to vlastně kombinace je. Pojďme se teď podívat ještě na ten vlastní význam těch Elliottových vln. Pokud ten hlavní význam je ten, že pokud my vidíme, že vlastně ten impuls, ten cyklus je dokončen, to znamená vidíme 1, 2, 3, 4, 5, tak a vlastně tady to vidíme na praktickém obrázku, tak my budeme očekávat korekci a ta korekce, my ji budeme očekávat do prostoru čtvrtý vlny. To znamená, pokud jsme byli třeba tady vlastně v téhle části, tak tady jsme věděli, že tady nemůžeme očekávat trojúhelník a prakticky jsme očekávali další tři vlny.
po těchto třech vlnách, který nám končí krásně tady v tomhle channel, tak vlastně nastal ten pohyb C vlny pro flat, a to jsme věděli, že vlastně tenhle pohyb musí skončit tady v tomhle prostoru a musí mít pět vln. Jakmile tady vlastně skončilo pět těchto vln, tak jsme očekávali vlastně buď X vlnu, anebo pokračování v tom trendu. Ten další význam Elliotových vln je to, že když budeme vědět, ve které fázi se nacházíme tady v tomhle cyklu, když to nazveme pět vln a tři vlny, takže v osmivlnovém cyklu, tak když budeme vědět, že se nacházíme třeba tady, já nevím, dejme tomu 1,2 a 1,2, tak vlastně budeme vědět, co nás všechno čeká tady. Takže když tady nastavíme trade, tak ho nebudeme vypínat tady, ale budeme vědět, že vlastně ten trade, pokud tady nám to potvrdí všechno, že ten trend bude daleko, daleko, daleko hlubší. Další veliká přednost Elliotových vln je, že všechny tyhle vlny, vlastně ta jedna, tři a pět, se skládají vlastně z pětivlnových fraktálů. To je prakticky to, že vlastně tahle vlna a tahle vlna a tahle vlna, že má v sobě, že je složená vlastně z dalších pěti vln. Úplně to samé, akorát je to tady složený vlastně z dalších pěti vln. Takže tady můžeme napočítat 1, 2, 3, 4, 5. A kdybychom šli dovnitř tady do téhle vlny, tak tady najdeme zase pět vln. Takže my, když půjdeme potom do menších těch chart, tak prakticky se můžeme dobře orientovat potom i tady v těchto malých vlnách a podle toho vlastně můžeme zjistit, kde jsme. Tím dalším takovým tím pozitivním faktorem je, že my přesně víme, na pip přesně víme, kam když se market... Když tady identifikujeme druhou vlnu, máme tady strukturu, tady nám skončí C vlna, tak my přesně víme, že market nesmí přejet už tady tenhle point. To samý tady a tak dále, a tak dále. Takže my vlastně můžeme tady posouvat potom ty stopky vlastně po těchto místech a pokud ten count je správně, tak prakticky market nám nemůže hitnout tu stopku a to je úžasná přednost Elliotových vln. Já bych tady mohl mluvit mnoho, mnoho dál. Jedna z těch věcí je třeba, že jsme schopni pomocí Fibonacci, pomocí struktury určit, do jaký hloubky, kam vlastně ta vlna bude cestovat a v jakým čase a tak dále. To už ale není předmětem vlastně tady tohohle videa. Já se tady snažím akorát vás informovat o tom, co to vlastně, co nám Elliot vlastně v takových nějakých hrubých rysech nabízí. Tak to je zhruba tak všechno. Pokud byste měli nějaké dotazy, já se nebráním, pokud budu mít čas, tak vám rád odpovím. A já doufám, že až budete sledovat, já nevím, ty moje videa, tak že budete mít aspoň jakýsi obrázek o tom, že co to vlastně Elliot je.